Tak dokážeme si teďkon větu, že pokud matice A je normální, tak v Schurově větě, která říká, že matici A se zapsat jako součin unitární matice U s hvězdičkou krát matici R holní zrovníkovou krát zase Učko, se stane to, že ta matice R je diagonální. A pokud A bude hermitovská, tak R má na diagonále reální čísla. Takže pojďme si to dokázat. Tak, my teda víme, že matici A můžeme zapsat jako U s hvězdičkou RU. Vyjádříme si z toho matici R. Takže U s hvězdičkou je vlastně U na minus první, protože U je unitární. Takže když to zleva vynásobím maticí U, tak dostanu vztah UA rovná se RU. A to je ekvivalentní vztahu, teď to přinásobím U na minus první zprava, čili de facto zase U s hvězdičkou a dostávám, že U a U s hvězdičkou rovná se R. Takže takhle vypadá matice R. Podíváme se, jak bude vypadat matice R s hvězdičkou. Tak, tu získám tak, že musím ohvězdičkovat celý tady ten součin. Takže tohle to chci ohvězdičkovat. Tak já si to tady ještě takhle ozávorkuju. A teď se na to budu dívat, jakože ohvězdičkovávám součin dvou matic. A víme, že když ohvězdičkováme součin dvou matic, tak je musíme prohodit a ohvězdičkovat. Takže tohle to se bude rovnat A U s hvězdičkou, to celý ohvězdičkovaný, krát U ohvězdičkovaný. Teď budu hvězdičkovat tuhle závorku, takže zase prohodím pořadí a ohvězdičkuju. Takže U se dvěma hvězdičkami bude U, pak tady bude A s hvězdičkou a U s hvězdičkou. Tak. No a teď se podíváme, jak budou vypadat jednotlivé součiny R krát R s hvězdičkou, pak si spočítáme ten prohozený. Takže R krát R s hvězdičkou se rovná R je A U A U s hvězdičkou, že to je matice R, a R s hvězdičkou je U A s hvězdičkou U s hvězdičkou. Tohle je R s hvězdičkou. No a když si dáme dohromady U s hvězdičkou krát U, tak víme, že to je identita. Takže tohle to můžeme napsat jako U krát A s hvězdičkou krát U s hvězdičkou. Stejným způsobem si spočítáme, co je R s hvězdičkou krát R, takže to bude U A s hvězdičkou U s hvězdičkou a R je U a U s hvězdičkou. Zase tady ty dvě, to U s hvězdičkou krát U nám dá dohromady identitu. Takže tohle se rovná U A s hvězdičkou a U s hvězdičkou. A protože Ačko je normální matice, tak já to můžu přepsat jako U A s hvězdičkou a U s hvězdičkou. Takže tady jsme využili to, že A je normální. Takže vidíme, že tenhle výraz se nám rovnají. Takže jsme dokázali, že i matice R je normální. Takže z tohohle vidíme, že
R krát R hvězdičkou rovná se R hvězdičkou krát R, tudíž R je normální. A navíc víme, že R je trojúhelníková. Takže podle předchozí věty musí být R diagonální. Takže jsme dokázali to první tvrzení. A teďkon to druhý, takže budeme předpokládat, že A je hermitovská. Tak připomeneme si výraz pro R s hvězdičkou. Takže víme, že R s hvězdičkou rovná se U a U s hvězdičkou. A jelikož A je hermitovská, tak můžu napsat, že se to rovná U a U s hvězdičkou. Ale jak vidíme, tak to odpovídá vlastně tomu R-ku samotnému. Takže tohle se rovná R. Z toho plyne, že i R je hermitovská. Takže ta normálnost a hermitovskost se v té Šurově větě přenášejí z Ačka na R. No a tím, že matice je hermitovská, pokud R je hermitovská, což je teda možná ještě zajímavější závěr, než to, že z toho už pak snadno plyne, že diagonála R musí být reálná. Takže diagonála matice R je reálná. Tak, takže to je vše, co jsme chtěli dokázat.